Takže já bych vám chtěl tady představit nový scroll, takzvaný na tom, který jsem si vytvořil. Bylo to prostě baterka, krabička, samozřejmě ten fundament, ten tištěný spoj, který vlastně tam jsou i fotky na tom. Takže takhle to funguje, ale se to tady zapne, začne blikat. Teoreticky by se to, ano, už je to i při to, je to připojený na tomhle tom, už to je s tím na tom, takže tohle to budu mít takhle krásně na zemi. Uděláme šups a už to funguje. No, převratný, úžasná věc, převratná, která samozřejmě to vyšlo na nějakých 120 korun. Funguje to úplně bezvadně. Takže doporučuju, jo, je to prostě, každý samozřejmě, to je dle toho, ty baterky jsem chtěl dovnitř nandat, takže oni se tam nevešli, takže samozřejmě takhle to lepší, že ty baterky kdykoliv můžu vyndat. Já si myslím, že ho to bude dostávat asi na prdel, když to bude takhle na zemi, takže bude to mít nějaký ten, no, jo, každý je to, může si to udělat podle sebe, nebo na tom, jak to, ale tohle je můj výtvor k tomuhle tomu, tak jak by to fungovalo, tak je to. Jo, a samozřejmě zastavím kompletně rolování. Úžasná věc. Tak se mějte.